Neděle 26. listopadu 1989, 15:30 odpoledne. Venku je sichravé podzimní počasí, fouká mrazivý vítr a vzduchem poletuje sníh. Za běžných okolností by tehdejší revoluční, dnes velké náměstí, zelo prázdnotou. V ulicích českých, moravských a slovenských měst však začíná být neobyčejně rušno. A Strakonice nejsou výjimkou. Je 9 dnů po brutálním zásahu policie proti studentům na pražské národní třídě. Demokraticky smýšlející lidé tuší, že přichází čas, kdy se rozhoduje o dalším osudu země. Jenže Strakoništi se do revoluční nálady probouzejí jako jedno z posledních větších měst v jižních Čechách. A navíc tu ještě dochází k dalším problémům. Zatímco představitelé občanského fóra svolávají demonstraci na náměstí, část lidí míří do sportovní haly. Jeden z mluvčích občanského fóra, středoškolský student Josef Smutný, proto vysvětluje. Bylo to způsobeno okresním výborem SSM, který včera v noci nechal vylepit spousty plakátů o tom, že shromáždění se bude konat v hale. Lidé nevěděli, kdo toto... Po studentu Smutné si slovo bere další z mluvčích OOF, chartista Miloslav Trégl. Připomíná, že v sobotu 25. listopadu ve Strakonicích vzniklo místní fórum, které plně podporuje požadavky občanského fóra v Praze. Trégl ale zároveň upozorňuje, že komunisté mají na Strakonicku stále neobyčejně silnou pozici a proto... Vzhledem k situaci okresu Strakonice jsme však nuceni zabývat se i místními problémy. U mikrofonu se střídají další řečníci. Obrovský aplaus sklízí herec a režisér Ladislav Smoljak, který do Strakonic zavítal v rámci spanilých hýst pražských umělců po republice. Ti mají šířit objektivní informace i na venkově. Vždyť v těch dnech není ve strakonickém okresním tisku o demonstracích ani nejmenší zmínka. A lidé jsou po zprávách z centra revolučního dění doslova hladoví. Ladislav Smoljak připomíná, že situace se v posledních hodinách v Praze radikálním způsobem změnila. Tehdejší premiér Ladislav Adamec totiž vstoupil do jednání s Václavem Havlem a dalšími zástupci občanského fóra a posléze promluvil i na Letenské pláni v Praze. Smoljak zdůrazňuje, že příznivci občanského fóra se teď proto pohybují na zcela legální půdě, neboť za nimi stojí rovněž federální vláda. Současně připomíná, že slábne moc komunistické strany a její vliv na dění v zemi. Už nemůžou ozbrojené složky státu poslouchat nějaké stranické usnesení, protože jsou to státní orgány a musí poslouchat předsedu federální vlády. Právě tato Smoljakova slova mají ve Strakonicích roku 1989 obrovský význam. Vždyť zde v této době sídlí vojenská posádka československé i sovětské armády. Jsou tu rovněž početné jednotky lidových milicí ve Fesku a Zbrojovce. A konečně, tento okres má silnou základnu komunistů. Vždyť v nedalekých Radošovicích bydlí tehdejší krajský tajemník komunistické strany Československa Miroslav Slavík. A ten na Strakonicku, ještě pozici okresního šéfa strany, vládl pevnou rukou tvrdého normalizátora. První masovější demonstrace ve Strakonicích v listopadu 1989 trvá jen asi 3/4 hodiny. V myšlení mnoha zdejších lidí však dochází ke skoku, který překlenul desítky let vlády komunistů. Nálada je na konci mítinku už podstatně uvolněnější než na jeho začátku. A tak zbývá čas i na trochu humoru. Dobrý den, jmenuji se Jana Vychodilová a jsem herečka divadla SK Neumana. Chtěla bych jenom poprosit, že až budete příště volat a žijou herci, tak prosím vás taky trošku přidejte herečky, protože my děláme taky, co můžeme. Je neděle 26. listopadu 1989, 16:30 odpoledne. Meeting občanského fóra končí. Stovky demonstrantů procítěně zpívají československou hymnu. Až z toho mrazí v zádech. Ale na vině tentokrát není sichravé počasí.